A my vás zase necháme nahlédnout do světa celebrit u VIP zpráv. Dobrý večer. Koncem ledna si Kateřina Průšová přivodila na horách ošklivé zranění kolena. Zradilo jí zřejmě špatně seřízené vázání na lyžích. Od té doby je odkázána na berle a pomoc přítele Davida. Asi každý si vzpomene na den, kdy poprvé držel v ruce občanský průkaz. V tu chvíli měl snad každý pocit, že právě tenhle kousek papíru je vstupenkou do světa dospělých. Spoustu veselých zážitků z tohoto období má i řada celebrit. Zatímco se v divadle Na Jezerce připravuje premiéra komedie Jepes vršku v hlavní roli s Radkem Hulubem, včera v divadle sklízel potlesk někdo úplně jiný, a to Lubomír Lipský, který příští rok oslaví neuvěřitelné 90. narozeniny. Pro někoho vášeň, pro jiné nutné zlo spojené s prací. Létání letadlem někteří lidé milují, jiní z něj naopak mají panickou hrůzu. A co teprve, když si představíte, že letadlo pilotuje Simona Krajinová a Ondřej Soukup. Zlatá slavice Lucie Bílá kromě nových písní, alb a koncertů připravuje knihu. Půjde o deník, který mapuje celý její uplynulý a úspěšný rok. Loni totiž světu představila i nový videoklip, který nese kromě jejího i další zvučná jména. Cesty domů a Top Star magazín, Prima program, který vám dnes večer naservíruje Prima Family. A zítra se na vás budu těšit opět v 19:50. Na viděnou.